70% dětí je ochotno setkat se s neznámým člověkem, kterého poznali online. Vyplývá to z výzkumu, který na vzorku 30 000 dětí uspořádala Univerzita Palackého. Podle odborníků je to alarmující číslo. Třeba jen na Facebooku je podle nich 10% falešných profilů. Experti na e-bezpečí proto zahájili cyklus interaktivních přednášek, které učí děti správnému chování na síti. Odpovězte nám, jestli jsi se na počítači někdy seznámil s cizím člověkem. Otázka, na kterou v průzkumu Univerzity Palackého odpovídalo skoro 30 000 dětí. Přes 60% z nich už poslalo cizinci své jméno a příjmení. 8% pak s neznámým sdílelo i intimní fotografie. 8, 9 z naší třídy. Podobně dopadla statistika i na Olomoucké základní škole. Policisté ze speciálního oddělení internetové kriminality řeší jen v Olomouckém kraji 40 závažných případů ročně. Jeden z poslední doby. Muž se vydával za dívku a lákal z dětí intimní fotografie. Ten nátlak nikdy neskončí, že ten pachatel bude pokračovat, dokud nedosáhne svého. Právě proto odborníci na e-bezpečí učí děti internetové predátory rozeznat. Který z těchto pánů je nějaký pán, který udělá nějaký trestný čin? Tenhle? Souhlasíte? No, tak jo. Super. Všichni tři byli sexuálně nějak trestně stíháni. Případy sexuálních násilníků jsou známy i z českého prostředí. Piškot a Meluzín, dvojice skautských vedoucích, skrze falešné profily zneužila celkem 39 svěřenců. Dostala 10 let vězení. Děti by proto měly umět rozeznat právě i vymyšlený profil. Já vám ukážu dva profily od pana prezidenta Miloše Zemana a vy mi řeknete, jestli si myslíte, že je falešný jeden z nich. Miloš, tečka, co tam je napsané? Myslíte, že by si to tam dal? To by si tam asi nedal. Podobných falešných stránek je třeba na Facebooku asi 150 milionů. Je dobré se dívat, kolik má ten profil přátel, jestli nevznikl třeba někdy v poslední době, a sledovat třeba administrátora. 35% dětí má také zkušenost s napadením jejich internetového účtu. 12% z nich přiznává, že se kvůli tomu dostalo do problémů. I toto číslo podle odborníků roste. 8 znaků, kombinace velkých a malých písmen a číslic. A také, aby slovo nejlépe nebylo ve slovníku. To je podle organizátorů bezpečné heslo. Pokud se dítě s podobnými praktikami setká, doporučují kriminalisté kontaktovat autority. Od roku 2009 funguje poradna projektu Seznam se bezpečně. Každý měsíc do ní přichází až 40 zpráv. Prevencí chování na internetu pak ročně projde přes 5 000 dětí. Monika Bezuchová, Česká televize, Olomouc. A v Olomouckém